Plok je hra na SNES. Zní to dost zajímavě, ten název. A teď ještě otázka, jak to bude vypadat. Zatím to má dost hranatý písmena teda. Oheň hraje na harmoniku. Mám si vybrat něco. Normál nebo dětská hra? Aha, no samozřejmě, že normálné. To byly ty volby. A to už hraju, aha. Jaký pěkný den. Pěkný a tichý. Bezstarostnej. Teď se něco stane. Hej, něco je špatně. Kde je můj velký čtverečkovaná vlajka? Umím skloňovat. Někdo jí sebral. Někdo mi ukradl vlajku? Jsou dneska lidi. Kuká. Kde je? Kdo mi ji sebral? Budeš toho litovat, ať seš, kdo seš. Děsivý krek? Ne, ten to nebyl. Nějaký pes? Ten to taky nebyl. Pláš? Ne. Kdo by to mohl být? Jak by to mohl být pláš? Aha, tady je. Bavlněný ostrov, jo, nebo co? To budou problémy. Jdu si proto a potřebuju lítat, jo, nebo co? Když je to nějak divně daleko? A myslím, že tady budu všude hrát po té mapě a ono je to jenom intro. Jak tu vlajku poznal, když vypadá úplně stejně. On tam normálně doskočil. A teď už hraju. Teď už hraju. Skóre nula. Životy. Životnost nějakou. Můžu skákat, já jsem opravdu oheň. A to je všechno. Můžu jenom skákat. Nepočkat. Skákat ohnivě můžu, jak to, že mi to zabilo. A skákat normálně. A ještě můžu, aha. Takže tady se používají tři tlačítka. A když to pauznu, hezká pauza. A k čemu je tady ten oheň, sakra? To používat nebudu zatím. Když tebe takhle sejmu, tak tě sejmu. Čekat, já to vůbec neslyším. Aha, tak tohle mě zabíjí i tak. Tohle můžu ugrilovat. Já jsem čekal, že tam půjdou dva, oni tam šli dokonce tři. No ale už jsem utíkal, sakra. Takže jeden život v tahu. No, to byla jenom taková zkouška. Teďka už mi to půjde líp. Jo, ale tohle... Počkat, ale tímhle skáču vejš. Aha, to bude ten rozdíl jenom. Já myslel, že je to nějaký účinný. Ale ono to jenom skáče vejš. Já to můžu skákat asi pořád s tím takhle vysoko. Akorát, že tady nechci. Je zajímavý mít dva různý skoky na dvě různý tlačítka. Se jen tak nevidí. Hej, tohle není moje vlajka. To mi táhnul trenky. To byla chyba. Tady je. Jsem se splet, ale tam je nějaký boss divný. Má nějakou kulatou hnusnou držku. Vsadím se, že tady to taky nebude. Uáááá.
A hele, pilu jsem dostal. Jsem dostal nějakou pilu. A už ji nemám. Jak to? Já ji chci. Já můžu skákat, když jsem zkrčený. Musím vyzbírat. Není to na čas, doufám. Vypadá to, že ne. Dárek. O, nějaký bonus level, že by. Já jsem nějaký Robocop teďka. Co se to tady děje? Skákal šikmo, jsem očekával rovný útok. Tady nejdřív vymlátím pořádně. Ale teď jsem zabil i tu rybu. Pak si to tady vyzbírám. Už mi to došlo. A proč mám tamhle nahoře polofialovou hlavu? Já něco jak sbírám, tak ono mi to tam přidává barvy. Au. Když ho zabijím, sakra. Počkat, já můžu ničit i tyhle ty věci, co sbírám. Můžu skočit dolů. Nemůžu, no. Já to můžu sestřelit anebo sebrat, to je úplně stejný. To je taky zajímavá vlastnost. Počkat. Jo, já házím svoje části těla. Takže já když je všechny vyházím, ruce a nohy, tak pak nemám. A můžu chodit, jo, můžu. Co nahoru. Tak. Vajka. Šála. To taky není ono. Co se to děje? To je dobrý nápad, to se mi líbí. Tak šála to taky není. Tentokrát už tu vlajku dostanu. Myslím, že ne. No, ale jsem skákal. Co? To je nějaký boss nebo co? Nejde zabít? Ne, takhle skákat nebudu, budu skákat málo. No, mi stačila už jedna rána, když už tady vymýšlím taktiku složitou na něj. Mám poslední čárku, to není dobrý, potřeboval bych nějakou životnost. Co to bylo? Co se to stalo? Nevím, co se stalo, ale žiju. A mám P. Co to tady je? Smrt, aha. Tak stejně jsem měl poslední čárku. Ten parchant se otočil. Mám nesmrtelnost. Už ji nemám, tam nechci. Tyhle ty blbý nepřátelé. Tak, jsou vlastně úplně jednoduchý. Dolu rozhodně skákat nebudu. Prčic. A já jsem tam nedopad. Já jsem chtěl skočit velkým skokem a se mi to nějak nepovedlo. No, tak tady bude problém s tím padáním dolů. Zabito. Radši to tam nebudu všechno vyžírat. Jsem chtěl takhle skočit a já jsem omylem skočil málo. No, samozřejmě. No, prčic. Může taky odevřít hubu a až potom teprve vystřelit. To by bylo lepší. Bonus plok. Jako za body, jo. Asi jo. Asi za 40 000 jsem dostal bonus život. Tady se mi nějak nedaří. Jsem skočil se moc brzo. Dobrý. Radši už to sbírat nebudu.
tady taková nebezpečná zem. Ale už jsem tady. Tak. Bank. Zase jsem byl podveden, nebo co? Zase jiná vlajka. Taková strastiplná cesta za vlajkou a furt se mi nedaří. A teď se mi teda nedařilo víc, protože jsem ztratil pár životů. Prčic. Odpadni, tak. Ježíš, tady je furt tady můžu padat dolů, to se mi nelíbí. Ježišmarja. A tady, když držím dolů, tak on jede dolů. To se mi taky už vymstilo. No, tady mi to radí, abych šel dolů a skočil tamhle. Ale to se mi moc nechce. A půjdu radši horem. Tamhle něco je. Bonus. Jo, to budu zase ten robot. A teďka budu jiný robot. O, takový brokovničák. Tamhle něco je? Tam je podlaha. A tam jdu. Sakra, ale tady něco taky je. Jsem se bral. Tak. Tady něco pojede. Já to věděl, já jsem chtěl skočit. Ale já jsem to přešel. Nic tady není, škoda. Tak co teď? Grl. Tohle mě rozčiluje. Zase špatná vlajka. Kolik jich tam ještě? Ještě dvě a pak boss. Ne, tři. Nějaká zlá věc. Tohle pode mnou hníje. A musím jít dolů. Mi tady ukazujou. Ano, tohle mě zabíjí. Teď už dolů asi nechci. Tak, zničeno. Můžu to? Můžu to zničit. Ne, nemůžu. Ono to nechcíplo. A jdu pryč. Já tady nebudu. Já jsem spadl na hlavu rovnou. A tyhle ty nezabitelné věci, to teda nevím. Jsi úplně dobrý. Tak to takhle proskočím. A žiju. Nevím, jak je to možný. Kolik mám životnosti ještě dost? Jsem se nějak prokličoval. Rychle pryč. Tak. Nesmrtelnost. Už ne. Ale nevím, jestli je to vůbec nesmrtelnost, když je to tak krátký čas. Tady jsou jenom bonusy a musím opravdu nahoru. Hele, jsem na konci. Zase kaťata. Hele, tyhle poznávám. Někdo si ze mě dělá blázny. Zaplatí za to. No teda jo. Ze mě si nikdo blázny dělat nebude. Já chci svoji vlajku a hotovo. Kam to jede? Co to dělá? Já jdu radši pryč. A nevím, jestli bylo nejchytřejší. Teďka už nemám kam skočit. Uf, žiju. Hele, bonus. Ježíši Kriste. Nějak mě to vystřelilo nahoru, naštěstí. Já jsem vystřelil místo, abych vyskočil. Tak, teďka budu mít zase nějaký bonus. O, mám plamenu medčíka. Zabiju rybu. Jo, zabitá. Hezky. Už jsem si myslel, že jsem nasednul.
A je na časování. No, dobrý. Game over. Zrovna když jsem měl plamenomet. Sakra. Já jsem chtěl jít k bossovi. A kdyby tam nebyly ty tři tlačítka, tak by to bylo mnohem jednodušší teda. No, co teďka? Si to mám dát pro jako na nejlehčí obtížnost, jo? Ukažte, jak to vypadá. Zkusíme tu dětskou obtížnost, to jsem teda zvědavý, jaký v tom bude rozdíl. Odmáčkneme. Tohle už odmáčknout nejde. Jde. Tak jo, a ještě jsem nezjistil, co je ta růžová hlava nahoře. Já nestřílím. Já střílím. No, mám blbě prsty, zase sakra. Ale můžu zničit klády. To by mělo jít i normálně. To neschvalujou jako... Jestli zjistím, že to i šlo předtím a jenom jsem se trefil nějak blbě. No, to je hnedka hratelnější. Nemusím používat ten druhý skok přes ty klády. Takže... Trenky. Když si vemu pilu, no tak já nevím, co mi to dalo. Nerozumím tomu. Já už možná vím, co je ta hlava. To je prostě další život. Když já tady sbírám tyhle věci, jo, tak se to doplňuje. A až se to doplní úplně, tak budu mít život. Pořádný bouchač teďka. Všechno ničím. Což znamená, když je to na ty životy, takže to vlastně chci. Teď jsem sebral nějaký bonus tady nad tou bramborou schnilou, nebo co to je. Nevím, co to bylo, k čemu to bylo, ale sebral jsem to už jednou minule. Vylézt si, rybo. Co je? Co bylo? Nevím, co se stalo. Tak už mám nadpoloviční hlavu. Takže máme konec levelu. Levely jsou docela kratonký. To je dobrý. By mě zajímal ten boss, jak bude těžký. Ježíš, maráte tohleto. On tam měl zalezlou hlavu, ještě mě to kleplo. No ale že by to nějak rychle přibývalo, ta hlava na ty životy, teda to se taky říct nedá. No, jak pomalu to zalejzá. A když je to ještě vylezlý a já se toho dotknu, tak mě to klepne. Všechno zabiju. Je to takový všechno pomalejší teďka. Kromě téhle hlavy, ta je furt stejně těžká. Akorát pomalej zalejzá, no. To teda nevím, jestli je úplně zjednodušení. No, taky všechno vymlátím, tady mi to ukazuje šipku dolů. Tak já tomu budu věřit. Mám tomu věřit, mám tam opravdu líst. Dobře, takže já jsem tomu věřil. Co teď? To je na to. Prčic.
Tam je smrad? No, opravdu musím sem. Já jsem nechtěl s tím, chtěl jsem střílet. Ježišmarja. Já když vystřílím všechny nohy, tak on se začne klouzat po zadku. To by člověk tady dával bacha, aby mu zbyla aspoň nějaká noha. Když na tohle mi sem dávali šipku, že sem mám chodit. Tamhle vidím rybu dole. No. Že jsem sem les. Budu celý level zase zpátky, tam dostanu doufám aspoň 5 životů, protože jestli ne, tak teda nevím. Ne? No se dostanu jenom tam, kde už jsem byl. No dobrý, no. A to jsem věřil té šipce. Příště ničemu nevěřím. Sakra, nesmím vyhazovat ty nohy, to je nebezpečný. Já si jdu a najednou nemám nohy. A místo toho mi to skáče. Ne, dolů nechci v žádném případě, radši rychle seber to. Ne, on je zrovna v tom. Já jsem si chtěl vzít tu lepku. A ještě, že mě to tam nepustilo, protože by mě to zase akorát zranilo, možná dokonce zabilo. Protože byla ještě vylezlá. Tak, kolik ještě? Ještě tři. Tři, ne čtyři. Čtyři levely. A bude bosák. Tohle jsou docela nebezpečný levely, sakra. Se mi úplně nezdá, jako dětská obtížnost. Kdyby dole třeba nebyla voda, tak ještě bych to bral. A brokovničák, ten je dobrý. A za chvíli už budu mít vyplněnou hlavu. Už mi chybí jenom vlas. Teď mám vyplněný vlas, takže bonus plok. Čeká, tak potřebu skákat málo, tak. Tam nechci, tam mě vedou zase tyhle ty škeble. A už se nenechám nalákat. Musím jít pořád dopředu. Co je? Ježiš, mi zmizel bonus, zrovna když jsem to tady chtěl zamíst, tou brokovnicí. Plok kontinuje. Tak a tady jsem zřejmě zhebnul, že jo, tady v tom levelu. Jo. Takže teďka to přežiju. To je hrozně nepřátelský, mě to schodí dolů. Schodí mě to přesně na padající plošinu. Sakra, došly mi nohy a sklouznul jsem se. Já nevím, proč to vyžírám, když mě to akorát bude zabíjet. Radši jdu. Ježíš, hlava. Je to sem, tak a rychle pryč. Jo, to jsem dostal. Právě na to, abych takhle přeběhl. Tady jsem říkal, že musím nahoru. Možná tam bylo něco ke sbírání. Tady možná, kdybych šel doleva, tak by tam byly nějaký bonusy a životy. Což bych se mohl podívat. Aha. Zabíjí ani nevím jak. Ježíš, ono mě to zabilo. Já jsem chtěl tady 10 životů. Zase od začátku. Mohl jsem jít do exitu. A kam bych se tam dostal? Sem? Možná. Ale zase nevím, co tam bude, sakra. Rychle proběhnout. Tak. Zničit. Proběhnout.
jako mohlo by to být zajímavý se tam vrátit. Já se tam snad ještě půjdu znova podívat, protože já jsem na to zvědavý, co tam je. Tak jsem ho zabil, aniž by si škrtnul parchant jeden. Teďka to můžu takhle proběhnout rychlejš. Teď jsem nečekal, že tady bude. No tady byla akorát ta věc nad tou bramborou, což nevím, co je. Jinak to nemá smysl tam chodit. No, no aspoň jsem to prozkoumal. Tak, jo, takže tohle jsem ještě udělal. A tady jsem teprve zhebnul. Tak uvidíme. Ano, tady jsou ty šílený přeskakování. Vzpomněl jsem si dobře, že musím skákat, ale bohužel jsem nestih. Brambora bez bonusu. Jsem chtěl jít horem, to se mi nějak nepovedlo, ale dokud mám bonus, tak jedu dál. Ajajajajajajaj. No dobrý, no, tak já tam nedoskáču. To vždycky ubere. No to nešlo, když už jsem byl pozadu. Takže musím skočit. Teď jsem si vzpomněl včas, ale nějak mi to stejně nevyšlo. To sem. Tak, dobrý. Zabito, než stihnul vyflusnout něco. Zase nesmrtelnost. Teď já nebudu nikam skákat radši. Ona mě to ale doveze na začátek. No. Prčic. To nebylo dobrý. Řekl bych, že je po mně. No, aspoň jsem si to tady trošku vyzbíral, no už mi zase chybí vlas. Tak takhle ne, tak já musím opravdu tam vystoupit. Nikde nečekat, kdybych náhodou dojel na konec. Bonusový život, to je super. Jedu. Zase jsem skočil v pravý čas, ale pozdě. Takže nesmrtelnost. Proběhnu, co se dá, zabiju. On střílí nějak rychle tentokrát. Tak se mi to nevydařilo teda úplně, jak jsem chtěl. Tak, já potřebuji tady vyskočit sem. Tak, tady je zase ta brambora. Až myslím, že tady bude konec. Asi něco tohleto nemám rád. Co je? Oni nepadají do vody. Ježíš, já to nechci vyžírat. Já chci hlavně přežít. Nebudu nic dělat. Tak, ještě jsem stihnul skočit pryč. Už to asi letělo někam. Och. To je ono. Ne, není. Mračím se. To taky není ta vlajka. Tohle bude moje skutečná vlajka, nebo já nevím, co udělám. Chtělo mi to spadnout na hlavu, ale bylo to moc pomalý. Zase. Nějak pořád z kopce dolů, pořád mi něco padá na hlavu a pořád se to nedaří. Teď se to málem podařilo a teď už se to podařilo. Nechci nahoru. Tak, byla tam sice šipka, ale teď mi bude padat něco na hlavu. Ale radši jsem to ignoroval, nebo by to dopadlo špatně. Takže jsem šel celou dobu dolů, teď jdu celou dobu nahoru.
No jo, já jsem si to myslel, že to bude tenhle ten. Jako mám zabít asi, je to nahoru nestřílí. A jdu pryč, já tady nebudu. Jo, a tady je zase ta brambora s tou věcí nad tím, co to je. To je životnost, aha. Já to netrefil o kousek, to je škoda. Pirátská vlajka. Tohle už je za hranicí vtipu. Teď jdu na bose. Jsou tam dokonce dva. Aha, tak to si byl ty. Robinsovi, Bobincovi bratři, který se schovávají za všem. Za vším, asi. Nikdy nedostaneš zpátky svoji vlajku. Naděláme z tebe jídlo, jo, nebo co? Jsou zlí. Tak kde jste? Nějaký řetězy nahoře. Ježíš, vy jste velký. No, nevím, nevím. Trošku mi kazí moje plány to, že vždycky, když vyhodím všechno, co mám, takže místo střílení začnu skákat. Zabil jsem ho. Vypadá to, že je tuhej. Co to je? Tohle to tady... Není tuhej. Teď je tuhej. No tak pojď. Tak a máš to. A moje vlajka. Dej to sem. Moje vlajka jde. Jde na stožár. Dejte to sem. No. Tada. Už mám radost. Praděda bude rád za to, co jsem dokázal, jo? Nebo co to tam bylo napsáno. Nebo děda. To byl pěkný den plný práce. Takže nikdo už si s mojí vlajkou nebude nic začínat. Plok dorazil domů a další ráno byla vlajka pryč určitě. Všechny moje vlajky byly ukradeny během toho, co jsem byl na tom ostrově a byly vyměněny za tyhle ty. Moje čtverečkovaná vlajka byla ukradená, aby mě nalákali pryč. Jo, takhle. Já je všechny do jednoho zmydlím. Tak takovej zlom v příběhu jsem teda nečekal. Co je tohle? Nevím, co to je. Já jsem si pověsil ruku na věšák. Dejte mi. A já ji tady musím pověsit. A dvě? O, to je žrádlo. Proč mám hvězdičky nad hlavou? Já nemám ruce. Já tam mám pořád pověšený. A sakra. Ale vajco. To mě zabíjí. Co to klube? Co se z toho vyklubalo? Oči s nohama? Co to je? Ukáž, tě zabiju radši. Tak. Já jsem furt nějaký omámený. Co to mě sežere? Tam nejdu radši. Co když tam dám to vajco? To sežere to vajco. Ne, nesežere. Já vyklubuju se z toho oči. To nechci zabíjet tady všechno.
Sakra. A no, spadlo to do vody. A ono to žije. Ježíš Maria, já jsem si zahodil nohy a sjel jsem do vody málem. Aha, ono už je to asi tuhý. Akorát tyhle ty oči do prčic. Zabij to. Co když do toho skočím? O. Je, já to řídím. Ale jenom doleva doprava. Nahoru to jede samo do prčic. Jak to, že mě to pustilo? Co to má znamenat? Ty to nikam nevede. Ježíši Maria, co to je za level? No, mě to zabilo. Tady skáču místo, abych házal nohy. No, zase od začátku všechno. Tak si sem pověsím jenom jednu. Tohle mi teda nepřijde. Tohle teda nic nedělá, jo? Jako nějaká dětská obtížnost. Sakra. Půjdu sem. Já když do toho střelím, tak ono se to nevyklube, ale když do toho strčím, tak jo. Co to má znamenat? Zase vede kdo ví kam a pak nic, že jo. Tohle můžu rozbít. Tak já to nebudu rozbíjet. To je všechno, jako tohleto jo. Sakra, jsem se do toho dotknul. Teď to budu složitě zabíjet. No, to zase tak výdržný není. Ale tamhle ještě něco je. Tohle to potřebuji nějak zdoničit. Potom vylezu nahoru. Tak. No, tak to jsou jenom tady ty normální bonusy. Jsem tady čekal nějakou brokovnici zase, nebo něco takového. Takovou dálku jsem sem šel, úplně zbytečně. Už jsem tady. Aha, to nebyla zase taková dálka. Zabij to. Tamhle něco je. Ale já nevidím, kam to vede. Kdyby tam byla díra, tak je po mně. No, tady mi přijde, že sem bych se mohl třeba nějak dostat. A tady už začaly nějaký problémy. Co je tohleto? Vypadalo nebezpečně. Bonus plok. Bonusový život. To sem ještě můžu spadnout. Jo, tady. A mě tě zabijí? Jak to, že já tam... Jsem to sejmul. Teďka teda odjedu. Tak, jedeme. Kdybych padal rovně dolů, tak se mi nic nemůže stát. Jau. Takže já se toho nesmím dotknout. To mi nikdo neřekl. Já myslel, že je to průchozí. Takže potřebuju jet sem. A sakra. Si moc nepomohl. Já opravdu potřebuji tam nahoru. No, takže to jsem jel furt blbě. Ještě to musím vymakat. Tak. Do prčic. Tak teď na to skočím a jedu hned. Jedu, níž už to nešlo. To musí vyjít. Tiši oči, nechte toho, pro boha. Jo, vyšlo mi to. Paráda. Jak to, že to bliká? Já radši z toho se skočím, nebo mi to bouchne pod zadkem a spadnu zase dolů. Tady jsou všude vylíhnutý oči. Nevím proč. Co to je za moresy? Nevím, co to je. Taká chýše divná. Ale. Tady si asi pověsím ruce.
je zaměřovač, no jo. O. Aha. A on se zase postaví. Dejte mi ruku zpátky. Jo, já už ji nedostanu vůbec nikdy zpátky. On se to nepostaví zpátky, jako tamto. Ježišmarja, kam jsem to spát? Já nemám, já mám jenom dvě nohy už. Tím se blbě bojuje. Jo, takový už rádla. Takže rychle to proskočím. Jo, dělej. Dobře, jsem v cíli. Co je? Oni mi to nechtějí akceptovat. Prčit, já jsem chtěl malej skok. Nějaký šroub jsem sebral, nebo co? Aha. Au. Já mám nula životnosti. To ještě stihnu umřít. Jak to? Co po mně chtějí? Hele? Co se stalo? Já jsem sebral vlajku. Jo, já ji musím sundat. No dobře. Sundám tu nepřátelskou vlajku, co mi sem vyvěsili. No a co jako? No vyvěsím vlastní, ne? Proč nevyvěsí vlastní? Nechcete mi říct, že mám jít zase zpátky na začátek? Ukazuje mi to šipku. Já opravdu mám jít někam tam. Ale to je vymakaný, když člověk neví kam, tak mu to ukáže šipku. No, jsem asi ne. Takhle. Tady si vemu ruku. Jak si sakra? Nemám si je náhodou vzít zpátky. Už ji mám. Ale tu první nemám. A tu si jen tak nevemu. Hele, tam je životnost. Ukažte mi šipku, jestli jdu furt dobře, nebo co. To neukazuju. Teďka. Proč ne? Tak já nevím. Hezky, na jednu ránu se mu sejmu. No, to je sice hezký. Jsem tady se žábou. No ale teďka už mi to neukáže, kam mám jít. Já nechci jít zpátky. Ale co teď? Jo, počkat. Támhle mi to ukazuje nějaký... Já musím zabít všechny žáby, všechny oči. Ježíši Maria, to mi nikdo neřekl. Že to jsou oni, ty nepřátelé. Myslím, že tady normálně jenom žijou. Když já jsem vlastně na svém ostrově, že jo, tak co by tady dělali? A oni mají 2, 4, 5 čárek. To mám všechny vyvraždit. Ubyde to. Ubyde, no. Tak kde je mám všude hledat? Tam nejdu. Tam mi to stačilo. Ježíš, tak to jsem je měl zabít na začátku a ne tady chodit sem tam. Teď nevím, jestli tady nahoře jsem je zabil. A myslím, taky byli. Ještě 4. Jsem nečekal takový sofistikovaný věci tady. Vypadá, že jsem je tady zabil. Nezabil. Ale kdybych si tady zničil tu cestu, tak já sem přece už nevyskočím. To můžu vyzkoušet. A jo, vyskočím. No. Takže ještě 3. Já bych tady normálně skočil dolů. Což jsem teda nechtěl. Sakra. Ale nakonec to nevadilo. No, tady si vemu ruku. To je začátek. No, takže si ji zase odevzdám. Tady je to časovaný. No tak kde jsou? Sakra, oni se všichni vylíhli sami. Vůbec na mě nečekali. A co teďka? Tady seš. No, ještě 2. Pak já vím, kde jsou.
To mám jít opravdu tady na ten konec zbytečně, abych zjistil, že tam nikdo není. Přece nepůjdu, ne. Tady přece nic nemůže být, životnost. Tak. Pojedu teda, když už jsem tady. Já vlastně musím, že jo, protože jinak bych se tam nedostal. Teď to začne hořet. No. Tam vyskočím. No a takže teda teďka už musí být tady jenom ty dvě. Tady, když jsem spadnul, tam není. Tady nic není. No, šipka doleva dolů. Jak tam? Můžete nějak rozbít tohleto třeba? Tak já nevím, kde jsou. Já jsem zakysnul. No, tady prostě nic není. Je to nějaká mapa. A nebudou ve vodě? Protože já jsem tam někam hodil to vajíčko do vody. To je blbost, to by se takhle baglo. To by se přece takhle nemohlo bagnout. Tamhle, já už vidím. Už to vidím. Viděl jsem ty jeho zákeřný oči. Nevím teda, jak se tam dostanu. Tady. Tak. A tamhle je ten poslední. Tak. A vlajku sem dej. Jo, aha, ona tam dojede sama. A proč tady to má být takhle propadávací, to je na schvál? Jen tak, aby mě to vyděsilo. No, takže já musím znovu pro motor po třetí. Mě to hází na hlavu hvězdičky. No, vlajka má radost a je hezký. Tak, už to mám nacvičený, tohleto. Je, jak to? No, to mám nacvičený a málem jsem dvakrát umřel. Tak. Sakra, už to hoří, rychle vyskoč radši. A teď už mě nemůže nic zastavit. Tady projdu ten spadlej barák. Tak. Dobře, teď se vyvezu. Ne, tudy nejdu. Teď to proskáču, au. No, jsem tady konečně, no. Uf. Co, ukázal jsem jim, kdo je tady boss, no. To nevím teda. Spíš bych řekl, že to bylo naopak. Tohle bude těžký, ale já dostanu svůj ostrov zpátky. Zabere mi to celý den. Tamhle byla nějaká opice. Tady jsou zase ty. Tamhle nahoře je cirkulárka, já ji chci. Sice nevím, k čemu je. Ona zmizla. Aha. Zajímavý kolotoč tady mám. Takže já budu muset tady jezdit přes tyhle ty kolotoče a někam dojet. Zřejmě. A zase zabíjet oči. Tamhle ten modrožlutej úl taky nevím, co dělá. Jo, asi jsem se měl jít. Sem. No, možná, že je to tady jenom na sbírání těch bonusů.
začínám si myslet, že jo. Nahoru se chci podívat. Šipka dolů, já vím. Se chci jenom podívat, kam to vede. Možná jsem to měl nejdřív prozkoumat tam, protože pak půjdu zase zpátky sem. Tady ještě nějaká mezera. Aha, to byla zajímavá mezera. Vosy. Bliká to, tak to musí umřít, ne? No. Nevím. No, konečně. Už jsem přestával věřit, co to je. No, zmizlo. To nešlo sebrat. Já mám furt nějakou zamotanou šišku. Nebo to mám vody jak živá. Jsem si nevšiml na začátku. Zavřený obchod. Taky zavřený. Tlustovosa. No to přece nebudu zabíjet, to trvá 100 let. Dobrý díč. No tady musím odevzdat končetinu a vytvořil jsem šikmou věž v Pize. No jenže tady už nic není. To na to můžu nějak nalíst? Asi jo. Aha. A ty seš nevylíhnutej. Tak to pojď na porážku. Ježiš, pojď dolů. Zabito. Dejte mi končetiny. Tak další, nahnutej barák. Tak vyklubej se. No jo, samozřejmě mi to spadne přímo na hlavu. Nemůže to spadnout nikam jinam, ale mě na hlavu. No, zabitej ježiš, těch tam ještě je. To je navíc než na den. Ten už se klube, sám od sebe. Mrtvej. No, tohle nikam nevede, ale když sem odevzdám končetinu, tak se něco stane. Akorát, že já už mám jenom jednu nohu. To není. A tady odevzdám poslední a už nebudu mít nic. Mám nějaký bonus. Já nemám nic. Dostanu bonus, ale nemám nohy ani ruce. Ale když mám bonus, tak mám. Mám všechno. Ježišmarja. Tak. No, tady je další očář. Tuhej. Taky tuhej, jo. S tímhle to jde rychle, jak se mi to líbí. To bych mohl mít furt, tohleto. Tam zase byla nějaká pila, že jo, nebo něco, já jsem to zase asi nevzal. Bonusový život. A už mi zbývá tamhle k. Hele, já jsem dostal všechny končetiny. Tak, už zbývá jenom 4, nepřátelé. Uvidíme, a jeden je tady. Tak ho hnedka zabiju, takže už jenom 3. Au. Jo. Tady mě to schodilo. Tam nejdu, tam je to moc nebezpečný a spadnu zase někam. A sakra, takže tam musím. Spadnu zase někam na začátek, to se mi vůbec nechce. Ježiši, jsem si to odstřelil pod nohama. Tady toho musím zabít. Tak, ještě 2. Kde můžu být? Aha, jo, můžu sem. Já už myslel, že ne. Tady seš. Tak ještě jeden. To už jsem viděl, že byla blbost skákat tak vysoko. Takže sem už to stejně nejde. Takže jediný, kam můžu je toto. A tady bude asi konec. Nebude. Ale je tady poslední páprda.
Já jsem tam naházel asi všechno a už mám zase jenom jednu nohu. No, vlajku jsem našel. Kam pojede? No, někam jinam. Potřeboval bych najít to ramínko. Abych si vyzvednul nohy. To jsem to vyved. A nemám nic, já už tady budu jenom skákat. Je, moje věci. A už mám zase všechno. Jo, ale tady konec nebude asi, nebo bude? Proč mi to tu šipku neukazuje furt? Co je tady? Tady není nic, jo. To je divný. No teď já nevím, já jsem cestou nedával pozor. Jestli jsem někde viděl ten stožár, kam se má dát ta vlajka, nebude to tady na začátku? Ježíš, to bude tady s těma točákama. No, tady jsou zase osy. Tady tudy jsem šel, tam jsem nic podezřelého neviděl. Takže podle mě budu muset těma točákama někam vjet a tam bude vlajka. Což není úplně nejlepší. Jestli bude nalevo nebo napravo, aspoň by mi to řeklo. Ten začátek, ten první svět byl tak jednoduchý. A teďka tady půl hodiny hraju celou dobu, co jsem hrál první svět. Tak hraju jeden level. Se sem takhle podívám. Ne, tady nic není. Jsou jenom vyžíračky. Nevím, jestli mám přeskakovat sem. Vypadá tamhle nahoře. Hele, já jsem se někam dostal. Tam je vlajka. Tady? Už jsem tady? Náhodou jsem skočil, zkusil proskočit zemí. A podařilo se. Se ještě tady podívám, když už jsem tady takhle speciálně. No. Uf. No, takže když seberu všechny ty ploky, tak mám připojení dalšího. Jak její pěkný pohled. No teď jsem byl u té opice. Žádná opice tam nebyla. Ty vajíčka tady jsou všude nasázený. Já to musím všechno sundat. Co to tam lítá? S tímhle magickým amuletem můžu proměnit škeble do plok. Pločí síly. A ty oči nebudou vědět, co je zabilo. No, to jsem zvědavej. Jsem něco dostal, nějakou specialitu. Jako dobrý, ale já nic nemám. To jsou nějaký keci. Co je tohle? Jsi zlej? Asi jo. Asi nejde zabít. Tohle bude velký. Velký level. No, už jenom raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět asi jich ještě. Už jenom devět nepřátel tady těch očařských. Vyklubej se, tě můžu spráskat. Ježíš, kolik je tady těch. Jo, hele, kostrou jde zabít. Ach tak. Když ho trefím, když je kostra, tak ho to sejme. Což chce někdy pohotovou ruku. Tak, tohle je tuhý. Blbý, že když já jsem ten ohnivej, tak já nemůžu střílet. Úplně jsem spadnout nechtěl, ale nakonec dobrý lepila. To funguje jenom dokud nezastavím. Pak už to nemám. Tak to se můžu zase vrátit, protože tam byly velký oči.
Já jsem to nechtěl pouštět, když už jsem to měl. Dobře, tady, spadni, vylíhni se. To mrtvý, ale už jich jenom 2, 4, 5 asi, no, to není úplně pořádně vidět. Kdyby tam bylo číslo, by to bylo lepší, ale pro děti asi by to lehčí nebylo, ale... No, spíš je horší, že tohle pro děti moc nebude. No to tak vypadá, ale... Ta obtížnost teda... A to počítám i normální děti, ne dnešní. Ahu, už mi skákal na hlavu. Co? Jo, oni z toho odsaď lezou, aha. Tam nekonečno. No tak teďka už bych mohl pokračovat, vedlo to vůbec nikam. No to asi nikam nevedlo, a tam půjdu úplně... Jo, vedlo, a tam padaly takový ty ozubený věci přece. Takže asi tam tohle zničit nejde. Se tam podívám. Spadnu tam. A pak se budu zase přes celý level vracet sem zpátky nahoru, ještě vejš. Protože tam budou... Ještě zapomenutý oči. Jo, tohle jsem myslel. Ozubený klády. Nic není. No, nebudu se vracet, protože se vrátím rovnou teď. Ale tady ještě něco je, co je tohle? Jsem taky jednou sebral. No, takže teďka můžu normálně na začátek. Šipka nahoru, no, konečně něco užitečného. Ježiš. No, to je sice hezký. Šipka nahoru. Ale kam? Asi sem. Někdo, že ho nemůžu trefit sakra. Protože mačkám zase 10. tlačítko ze 3. Vystřelit, vystřelit. Úplně jednoduchý. Já nevím, co je za, tam za... Ale oči. Ne, teď to mám potvrzený, že se tam musím dostat. Tady nahoru, jak mi to nabádá. Ne, sem. Hm. Tady nahoru. No to bych chtělo. Nemůžu na lampu třeba. Nemůžu. Tak já se tam dostanu. No, ještě furt to někam vede. Tak. Tady už to asi dovedlo. No, no. Už to dovedlo. No tak já jsem v háji, tady nemusí se tady, není to nějaký výtah tohleto. Jak se tam dostanu, sakra? Teda nevím. Tady vyskáču, tady vyskáču. Tady je můžu zabít do nekonečna. To nevím, jako... Je prostě nekonečné, přátel. No ale... Já potřebuji tamhle nahoru, jak je tamhle tady ten blboun. A tam nijak nevylezu. Možná tady, kdybych vyskočil, tak mi to stejně nepomůže. Tam se prostě nedá dostat. Se stejně praštím do hlavy. Tamhle na mě kouká. To teda opravdu netuším. Tady je nějaká... Tohle by mě možná vyvezlo. Já myslel, že mě to vyveze jenom sem. Ono mě to možná vyveze úplně až nahoru. No, tak to musím tudy. Dolů a doleva. Hodilo by se mi tady nějaký rychlý běhání. Místo toho dvojitýho skákání. Taková dálka.
No, tady spadnu, půjdu zase celou dobu zpátky, jako už jsem tady jednou šel. A já jsem pak vyskočil na konci, jenom jsem proskočil. Původně jsem chtěl jet tím výtahem a kouknout se jenom na konec, co tam je. A pak jsem si říkal, to mě stejně jenom vyveze. Tak v pohodě, jenže ono mě to určitě vyveze. Úplně ještě vejš. No tohle není úplně nejlepší, jakože tady musím obcházet půl levelu. No. Já jsem nevěděl teďka, čím se co dělá. Oči, pojďte. Co je tohle? Jo, oni tady lítají na padáku, ještě ke všemu. A dvoje oči jsou tady. To je fajn. Dobrý, takže ještě dvě oči. No a ty budou zase někde v podzemí, naopak, podle mě. A tam už vůbec nevím, jak. Nebudou. Vyskoč. Tak tady bude i to poslední určitě. Oko, tady budeš. Buď tady. Když oni chtějí, abych spadnul dolů. Posílej ještě někam nahoru. Tam dole ale taky byla ještě nějaká cesta. A co s tímhle? Aha, se dějou věci. Jau, a zase celý od začátku. To si dělaj srandu, to není dobrý. Nemůžu tady propadnout. A oni jsou tam všechny ty věci znova, jo, kromě těch nepřátel. Tak to je pekelná věc. Zase na druhou stranu já za to dostávám další body a další život potom, když to tady sbírám, jak si obarvuju tu hlavu. Takže jako z hlediska v obtížnosti dobrý, ale blbý je to, že musím jít zase úplně od začátku. A stejně by bylo lepší, no hele, podle mě rychlý cestování. Stejně by bylo lepší, kdyby ty věci se tam znova neobjevily. Protože já když už to mám prolezlý, tak potom, když bych někde, vlastně zapte mě všichni, když bych někde našel něco, co není sebranýho, tak bych věděl, že jsem tam ještě nebyl, ale takhle, když se tam všechno znova objeví, tak nevím, kde jsem byl a kde ne. No, takže teďka zase celý tohleto projdu sem. A tady je zajímavý tady ty schody. Takhle, když jdu dolů, tak jdu po schodech, a když jdu nahoru, tak já je projdu a jdu vlastně po té ploše šikmý, co je až za nima. Že nemusím skákat po schodech, to je taky zajímavý. Třeba teď jdu a nemusím skákat a vylezu to. No, to je možná zajímavý, ale tady se děly nějaké nepřístojnosti. Tohle je v podstatě jednoduchý. Akorát, že by mi to muselo skočit. Ale tady jsem nebyl. Vajco. Ježíš, já jsem na něj nešáh. Já na něj potřebuji šáhnout teďka. Protože kdybych ho odstřelil, tak on spadne na ty bodáky a tam se nevyklube. No a teď potřebuji, aby šel sem. Tak je hodnej. Zabito. Tady máme vlajku. No. Jo, a jede někam tam, kam já zrovna jdu. Tak je to dobrý. Už čekat nemusím. Tak jestli spadnu ale dolů zase někam. Na začátek. Aha, tohle nejezdí. Já se tady ještě porozhlídnu. Aha, dobrý. Tak už dál se porozhlížet nebudu. Můžu na to skočit? Můžu. Něco vyjelo. Bonus blok. A vlajka. Paráda. Navrátil jsem. To, co sem patří. A já bych chtěl nějaký normální level rovnej, placatej, kde nemusím líst takhle 300 let nahoru do strany a podobně.
To v životě nemůžu dohrát tohleto. Tam nějaký ruce ze země lezou. Ale tady vidím už jenom tři vajíčka, nebo respektive dvě. Ale vlajek je tady o mnoho víc. Těch je tam pět. Minimálně. No, to je pořád to samé prostředí. No. Ale je to trošku jiný. Hele, já jsem u vlajky, jenže já tam nedoskočím. Takže já to budu muset celý obejít, celý ten level a spadnout tam. A když spadnu na špatnou stranu, tak půjdu zase znovu. Ne, tohle ne, odevzdávání rukou nechci. Já jsem se nažral pěkně. Zbuď se, vajco, zbuď se. Ale nezabíjej mě. Tak, zabito. Tohle zase sjede. Dobře. Tady se něco bude dít. Jasně, tady to zase bude výjíždět. A já to musím stihnout. A ještě jsem si vzal tu nohu. Ne, ale nestihl jsem skočit. No. Takže vystřel... Počkat. Vystřelit, vzít si nohu. A tady... Tak, už mi to začíná jít, akorát tu jednu nohu jsem tam zapomněl na začátku, nevím, jestli se jí dalo vzít taky. Sakra. Je dost nepraktický, když ztratím všechny nohy, ale mi to začne skákat, nebo mi to jede po břiše. A já zase budu bez všeho. No, to ne, to jsem dělal blbě. Nová. Takže já musím vyskočit málo, vystřelit. Jo, ono to bude jezdit už teďka furt. Aha, to se tam nechám dovíst. Tak. A tady to teda... Takhle. Vemu si to. Počkám, až to sjede a vyvezu se. Nebudu tady nechávat svoje ruce. Teda ruce už nemám, ale tak nohy, no. Ježíš, tady to funguje zase jinak, to je blbý. Takže já musím vyskočit, no tady to neudělám. No možná jo. Vyskočit málo, vystřelit. No tak se nepovedlo. Dobře, jak já tam tu nohu nechám, no. Nepotřebuji mít. Tohle si vemu, nevím, co to je, možná životnost. Tady jsou tři dokonce. Jenže jednou nohou je zabít, to teda nevím, já je nezabiju ani. Hala, jsem jednou zabil, taková nějak rychle, jo. Nevím, jak se mohu zabít dvěma ránama. Tak. A zbývají čtyři, no. Já mám poslední nohu. No, teď to bude srandovní, no. To bude samo skákat. Au. No. Hezky mě to tady přijelo. Já nemůžu si jít zpátky vyzvednout ty nohy. No já tam ani neprojdu, protože ono to nechodí, ono to skáče. Já potřebuji nohy. Ježíš, tady je. Není tady ještě nějaký ramínko? Není. No, hlavně jsem se tady přiznal. Já mám nula životnosti, takže já umřu a budu to dělat zase celý znova. Já potřebuji nějakou životnost, prosím vás. Mě asi nedaj. Se tady ještě porozhlídnu. Já to tady ani neudělám, protože... Hele, životnost. Jak si to mám asi vzít? Moc mi to nedodalo, anebo jsem si to sebral a hned jsem si to zarazil do palice. Já jsem si to nevzal.
Tohle zase nebude fungovat furt, že jo? Bude, dobrý. Je mi to k něčemu vůbec. Aha, k tomuhle. Ježišmarja, já to netrefil. Jakže to... Jak to, že už to nejede? No, sakra. S jednou nohou se blbě hraje. Jak to, že to nejede? Proč mi ta noha zmizla? No a teď to jede? Tak já to nechápu. Já nemám ani ohnivý skákání teďka, když nemám nohy. Já jsem skončil normálně i bez toho, aniž bych ztratil všechny životy. Já potřebuji nohy a ruce a všechno. Já musím jít zpátky, tady si pozbírat součástky. Hej, jak to, že tohle jezdí furt? Dobrý, no. No tak to se můžu rovnou zabít, už nemám životnost. Tohle nemůžu přežít. No, tady je prázdný ramínko. A tady přesto se nedostanu, no. Nebo jo? Dostanu. Aha. Tady mám nohu druhou. No, ještě bych potřeboval ty ruce. Abych tam mohl něco vymýšlet vůbec. Kde je další ramínko? To bude někde úplně na začátku, ne? Úplně k něčemu jinému jsem to vyplitval tady. Ta jedna ruka, to by už by mohlo stačit. Tu druhou ruku nevím, kde mám. Ne, že bych... A tady. Že bych tohle věděl. Ale odsaď se nedostanu bez té ruky. Tak bych musel vystřelit. A takhle to udělat. Jo, a ono to hned zaleze, jakmile já si to seberu. Nebo ne? Ne, ono to zaleze normálně. Takže takhle. To je složitý. Tak, teďka tohle už je tady zapnutý, tak to jenom projdu. Tohle bohužel se zase zapíná a vypíná, takže já musím vystřelit, sebrat, úplně jednoduch. Aha, já jsem měl vyjet. Tak to ne. Jede to ještě? Nejede. Takže takhle, takhle, takhle. Já jsem chtěl točáka. Tak znova. Takhle, takhle, takhle. Tak. Vracím se všema nohama. Tak no, a teďka. To asi nešlo jinak. Tady musím tak skočit na tohle a tu ruku tam prostě nechám. Ježiši, zase to skák. Ježiši, já jsem přišel i o druhou, dejte to sem všechno. Já už vím, proč to jede dvakrát, už to chápu. Já jsem tam dal dvě ruce, tak to jelo dvakrát. No tak teď je to mnohem jednodušší, když tam můžu to... Když to zapnu třema rukama, tak ono to pojede asi třikrát nahoru. A já si mezi tím můžu ty ruce zase vzít a při tom druhém pojezdu tam vyjedu. Teď už je to úplně jednoduchý. Jo, tohle už se zaplo. Tak tady jenom sjedu. No, a tady byly nějaký komplikace. Takže... Jak jsem to říkal, dvakrát do toho seknu. Tak, pak si to vyzvednu. Dokonce třikrát jsem do toho seknul a teďka vyjedu v klidu. Tak, vyjedu.
do toho bych měl párkrát se trefit. Aspoň jednou by to bylo dobrý. Ještě jednou by to mělo jet. Jo. Teďka bych se párkrát do toho měl trefit. No, to jsem neudělal nejlíp. To jsem neudělal. Nebo udělal? Možná udělal, co teď? Prčic. No, tak teď je to blbý. Protože já jsem se tam trefil jednou a ono to teďka už nepojede. A zase všechno znova. A nebo už jsem tady nahoře. Ne, já potřebuji vejš, no. Já potřebuji nahoru. No, takže všechno zase znova. To je pekelný level tohleto teda. Teď si to všechno vyzvednu. To je pohodička. Teďka sem to musím naházet. Tak. Zase si to všechno vyzvednu. Sem to musím naházet a zase si to asi vyzvednout, ale to už nestíhám. Možná si to ani nevyzvednu už. Jdu prčic, protože to ani netrefím, no. Ještě mám pokus. No, hodil jsem tam sice zbytečně dvě, takže nemám ruce. On to bude snad jenom nějaký bonus, ne? To ne. To je povinná jízda tohleto. Jsem robot. A příště můžu být něco jiného, jasně. O, já střílím na obě strany. Tohle je co? Jenom tak tady mají plošinky v oči. Aha, když mu stojím na hlavě, tak on se tady rozroste. Osy. Osa mě zabije. A celý zase znova. No to si dělaj srandu. No já myslím, že to stačilo. Jako celý to zase procházet až nahoru s těma nohama. A pak tam zabít čtyři oči, spadnout sem úplně doleva na začátek, abych tady tu vlajku tam sundal a dal tam novou, kterou ještě musím najít. No takže za mě pěkná hra. Grafika je taková jednodušší, ale pěkný. Ovládá se to super. Má to ale hrozně moc možností, co se tady dá dělat. Protože já vlastně nejvíc mě tady vadilo asi to, že jsou tady ty dvoje skoky, jo? Že si to furt musím ovládat na tři tlačítka. Na gamepadu by to bylo asi o mnoho lehčí. Ale na klávesnici je to horší. Každopádně, takže se mi často pletlo skákání a střílení a tak. A malý skákání a velký skákání. Je to vtipný. Každopádně pro děti bych řekl, že akorát ten první svět, nebo vlastně ta zápletka, tak tam to bylo jednoduchý, že krátkej level, dohraju to jednoduše, dojdu nakonec, zvednu vlajku a hotovo. Ale tady, kde musím všechny vymlátit, tady ty žabí oči, nebo co to je, najít je. Ještě jsou to často levely, kde stačí, že propadnu a spadnu někam na začátek a musím zase půl hodiny jít tam, kam jsem šel. Navíc je to všechno na jeden život vždycky. Sice mám tamhle tři životy, jakože pokračuju dál. Ale to jsou vlastně připojení. Protože když umřu, tak jsem zase úplně na začátku. Ale to ovládání, to je zajímavý. A zároveň to komplikuje tu hru. Že protože já nestřílím jako v každý jiný hře, ale házím svoje části těl. Jako ruce a nohy. Což by ještě bylo v pohodě. Jenže já, když je všechny vyhážu, tak už žádný nemám a pak tady jedu takhle po břiše. Což je dost komplikovaný, protože když někde rychle potřebuju útočit a vyházím všechny nohy, tak najednou sjedu někam, kam vůbec nechci. A druhá věc je, že když já vyhážu všechny věci a pověsím je na ty ramínka, abych něco aktivoval, tak já potom nemůžu normálně chodit, jako když mám třeba aspoň jednu nohu.
ale jenom skáču. A jak tam bylo vidět, jak tam byl ten průchod a nad tím vostnatý koule, tak tam tudy jsem ani bez těch noh nemohl projít, protože ono to vždycky vyskočilo a napíchlo se to do té koule. Ale je to na druhou stranu ještě logický, že člověk tam musí ty nohy si pozbírat. Různě pozapínat ty věci, pozbírat rychle ty nohy, skočit na ty věci, které tam jedou tolikrát, kolikrát je zapnu. Takže to není jenom tak, jako někde házím nohy, někde si je pověsím na ramínko a jdu furt dál, ale musím se pro ně vracet a nebo nějak to promyslet a načasovat, aby mi to všechno vyšlo. Takže to je dost zajímavý. Ale teda dost těžký. No. Tady tu další část bych neřekl, že budou děti moc hrát, že by to pro ně bylo. No, rozhodně originální hra teda. A jak jsem říkal, no, tahle ta šipka, co mě tam naviguje, to je super, ale mohla by tam být třeba furt. Protože kolikrát v nějakém tom levelu, tady třeba mi je to asi jasný, jak je to myšlený, když na začátku je ta vlajka, že jo, že půjdu prostě takhle až na konec, pak nahoru a pak zase úplně až na konec a pak spadnu dolů a je to. Ale u těch jiných levelů tam třeba, když jsem ještě nevěděl, kde jsou ty oči, tak jsem vůbec nevěděl, kam mám jít. A i když jsem věděl, že už je mám zabít, tak jako ta šipka mi přišla, že mi to ukazuje jenom, když jsem u té cílové vlajky, jako když jsi už do cíle a ještě mám je zabíjet, tak mi to ukazuje šipku. No teďka taky ne, no, tak já nevím, v jaký chvíli mi to ukazuje. Prostě jenom někdy. A bylo by dobrý, kdyby a ani by nemusela být ve obraze, mohla by být tady dole někde, vedle těch ukazatelů a ukazovat vždycky šipku, kterým směrem bych asi tak měl jít za tím nepřítelem. Případně do exitu by mohla ukazovat. No, takže za mě pěkná hra, ale taky pěkně těžká a hodně propracovaná a originální tím ovládáním. A je to i vtipný ty průpovídky, co tam má ten plok. Takže já to ukončuju a vylosuju hru na příště. Což ti musím nejdřív odstranit. To byl plok. Plok, pěkný jméno, pěkný název. Odečtu posílení platform. A vylosuju nějakou, ze který budu hrát něco. A to bude... To bude Mega Drive. Takže něco jako SNES. Pořád nevím, co je výkonnější, nebo to záleží asi, jak ty hry promakají, ono je tak na stejno. No. Takže Mega Drive. Mega Drive 379 her, tak to je v pohodě, to vylosuju snadno. Takže jednu hru. Z Mega Driveu. Tak co pak to bude tentokrát? Něco, co znám, nebo něco úplně neznámýho? A bude to něco úplně neznámýho? Das Before Christmas. Nevím, jak se to čte. Možná Days Before Christmas. Něco před Vánoci. To je zase nějaký stylizovaný Vánoc. A to taky nebejvá dobrý. Jako když se udělá vánoční hra, tak ji často lidi dělají proto, že jsou Vánoce, tak aby to lidi kupovali kvůli tomu, že jsou to Vánoce a ne kvůli tomu, že je to dobrá hra. Ale třeba to s tím nemusí nic mít společného. Takže to se dozvím příště. A tady na tom odkaze se dozvíte vy všechny moje nahrané videa. A najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to dostanete tady pod kameru nějaký odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si můžete vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat, anebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště teda na SNESu to bude Days
No, daze to určitě se nečte, takže das, nebo days, des. No prostě něco před Vánocema. A typuju to na plošinovku.